Já jsem Pavel Šimek, zabývám se stavebníma dozorama na dřevostavbách a na následujících několika videích se podíváme na zoubek tomu největšímu zotoviteli, stavařovi, který tady vyrábí dřevostavby v Čechách. A je to Jarda Rýmařov a je musím jmenovat, protože třeba ten jeřáb, který je za mnou v oranžové barvě a s těma polepama, ten bych na videu těžko schoval. Takže za mnou vidíte typový domek Kubis, jak jsem říkal, dneska je úterý. Včera se začínalo, včera proběhla hrubá stavba a dneska už se maká na střeše, vnitř už jsou udělané rozvody podlahové otopení a elektroinstalace. No a my se podíváme, jak to mají poskládaný a jak se jim daří. Ještě udělám možná malou vsuvku, protože hodně z vás mi píše, že Jarda Rýmařov jakousi modlu nebo etalon. Není to tak, berme to tak, že oni jsou nejvyšší, jestli udělali loni 400 nebo 500 domů, tak to je prostě největší firma, která tady u nás dělá. A tak jako Škodovka je největší automobilový výrobce, který je u nás, tak budeme k ním zlížit jako etalon a budeme se podívat na konkrétních detailech, jak je řeší oni a jak je řeší konkurence, protože já mám furt takový pocit, že prostě konkurence, co týče technologie a detailů, který oni tady budou dělat, stále nestíhá. Minimálně nestíhá v tom jejich systému, to znamená, že na ten domek včera přijelo nějakých 6 nebo 7 chlapů, udělali hrubou stavu a pak se následně rozutečou dovnitř a dělají každý svoji profesi vevnitř. Což bohužel žádný konkurent zatím nedokázal napodobit. Vždycky to je tak, že 3-4 lidi udělají konstrukci, odjedou a pak už přicházejí externě nebo prostě z dálky přijíždějí vlastní řemeslníci, kteří dodělávají střechu, klempířinu, rozvory. Ne, tady ty lidi jsou stále na místě a tím pádem umí jak postavit ten dům, tak tu vlastní řemeslo, což klobouk dolů. To je asi tak na úvod všechno, tak jdem se na ně podívat. Tak, první rozhod je za mnou, už to mají poskládaný velice dobře, ta pravouhlost
a sisosti to je za jedna. Samozřejmě našel bych tam jednu příčku, kterou ještě skoriguji, protože měli přikotvenou, plus schodišťovou příčku, jedna MP, druhý MP, nebylo všechno v jedné ose, ale za mě za jedna. Tohle hluku nám co vytknout. Jak jsem říkal, dneska je úterý, bude se dělat střecha, vědím, se dělají profese, elektrika, topení, voda, a my se sem podíváme ve středu, nebo ve čtvrtek, čili za dva dny, to už se budou dělat hrubý podlahy. Tak, nechme se překvapit. Dřevo, s toho vám zdar. Hoj, tady Pavel Šimek. Dneska je čtvrtek. Po dvou dnech jsem opět na dozoru domku, který je za mnou, RD Rýmařov. Jak vidíte, tak staví se přes ulici další a na předchozím šotu jste viděli další dva, které už v tom steltu tady jsou. To už se pozná krásně pro té architektury, která je svým způsobem trošku omezená, ale k tomu si povíme trošku dále. Jenom shrnutí z minula. Minule byla kontrola hrubý stavby, kterou já dávám za jedna. Kontrola vzduchotěsnosti, toho málo, co se dá prolepit na stavbě, tady za jedna. Dneska by měla být hotová střecha, měly být hotový profese a už by měly být hotový hrubý podlahy. To všechno za pouhý dva dny. Tak, jdem se na ně podívat. Tak jak jste viděli, já opět ucházím spokojen. Vezme to neříct vnějšku, se týče střešní krytiny, klempířiny, oplechování komína. Tam nezbyde opravdu až dát nic jiného než za jedna. Opravdu velmi precizně udělané. Když jsme vevnitř, se týče hrubých podlah, podlepení parotěsu, jak jste viděli, v druhém NP už jsou hrubý podlahy prakticky hotový. V 1 NP se teprve pokládá parotěs, který se prolepuje, pak přijde ferma, cel násyp a pak už rovnou ty desky. Tady opět. Velmi precizně, nicméně vodováha potom ukáže, jak to bude všechno odrovný. Čili stavba je přesně v té kvalitě, jakou jsem očekával. Nemám v tuto chvilku žádnou výhradu. Opravdu rychle, kvalitně a krásně to odsejpá. Dneska je čtvrtek, zítra hoši ještě dozaklopí podlahy, dozaklopí zbytek stěn a jedu na víkend domů a příští den se bude pokračovat se sádrokartonářinou. S tmelením zastaví se fasádníci, dolepí si pár těch svých kousku ve fasádě v prostoru stropu a my se samozřejmě podíváme se na tu sádrokartonařinu a pak nás už bude čekat jen ten poslední dozor a to bude předávka, čili těšte se příště a dřevostav vám zdar.